Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 15a, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Tak já si prohlédnu tady ty kuličky. Spočítám si je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To jsem se učil v druhém díle. Ale. Tady je ještě jedna kulička navíc. 10, a když přidáme ještě jednu, dostaneme 11. Jak zapíšeme 11, číslo 11? Dvě jedničky těsně vedle sebe. Takže až je budete tady trénovat, nezapomeňte mezery mezi číslem 11, protože jinak, kdybyste to napsali takhle tak to je 111, 1111, ne, ne, vy máte psát číslo 11, takže mezera a zase 11 a tak dále. Jdeme dál, takže 10, to známe a tady 11, 12, k desítce jsme přidali 2 a máme 12. 12 napíšeme jako jedničku a těsně vedle dvojku. Budeme dělat mezi dvanáctkami opět mezery. Pokračujeme dál. 10, přidáme 3. 11, 12, 13. Máme 13, jak napíšeme 13 jako jedničku a blízko ní trojku. Pokračujeme dál. 10, ještě jednou, 10 a 4 k tomu. 11, 12, 13, 14. 14 zapíšeme jednička, čtyřka. A umíme 14. Nezapomínejte na mezery. No a poslední číslo, které se budeme učit, 10 a 1, 2, 3, 4, 5, čili 10 a potom 11, 12, 13, 14, 15 jak zapíšeme 15, jednička, pětka. Výborně. Nacvičte si všechna čísla, no a myslím, že jsme se seznámili s čísly 11, 12, 13, 14, 15.